Čau, zdraví vás z Valí a máme tu rozhovor s jedným takovým napůl známým let's playerem, jmenuje se Pavel, čau. Zdarec. A trochu, když tak uber tím hlasem, jo, dík. A máme tu první otázku a ta otázka zní, jak jsi přišel k let's playu? Tak já jsem prvně koukal na ostatní let's playery a pak mě napadlo, že bych to mohl taky zkusit, když mě jde tak Minecraft. Tak jsem to zkusil, lidi se na to koukají, mám odběratel vzhlednutí, takže mě to začalo bavit a dělám to skoro pořád. A prozrať nám, kdo je tvůj idol jako let's player, podle tebe nejlepší? Minecraft. A máš ještě nějakýho? Vedryho, Kokyho, Bonkyho a ještě zrovna nevím jeho jméno, jmenuje se Pedro. Tak a teď mi řekni, kolik je roku, prozrať nám. 12. A řekni nám, co budeš točit, nějaký ty vlogy nebo nějaký ty let's playe na hry nebo něco takového. Budu točit vlogy, no vlogy ne, let's playe a gameplaye, vlogy ne, protože na to budu mít asi vlogový channel. Jinak asi let's play Minecraft a možná ještě nějakou hru, to ještě nevím. Jinak to je asi všechno, co budu točit, nebo nevím. Jinak bych mohl udělat teda ten channel na vlogy jenom. A řekni nám, jestli budeš točit nějaký teďka multiplayer s někým nebo s nějak tak. Určitě budu točit multiplayer s tebou. A ještě bychom mohli točit ještě s jedním, jmenuje se teďka, bude Krafák 500. Okay. A s ním budu točit. OK, a ještě nám řekni, jestli budeš točit nějaký challenge pro fanoušky. Tak možná, že za 30 odběratelů bych udělal něco v Minecraftu, postavil bych něco v singleplayeru a dal bych na to třeba celku 30 odběratelů a teda udělal bych nějaký challenge. No a řekni nám něco ještě o sobě, co nevíme, nebo něco takového. Tak jako já nic moc takového nemám. Tak, dobrý. A takže já a naši diváci ti moc děkujou za tento rozhovor a budeme si... Ještě bych jim řekl teda, že jim děkuju za odběratele, zhlédnutí a takhle. A to je všechno. Když jsme u toho, tak nám ještě rychle prozrať, kolik máš odběratelů a kolik máš na svém channelu zhlédnutí dohromady. Odběratelů mám 25 a zhlédnutí 1400, myslím. Tak a my ti moc děkujeme, já a naši diváci opět a budeme se těšit u nějakého videa nebo u něčeho Takže já se s tebou loučím, čau. Takže čau lidi. Čau.